A nyní je tedy čas vydat se do Kubovy tajné laboratoře. Vymal, jako to druhé ten krucaj stalmet. Víte co? Právě jsme se ráno tady ty kovové kliky. Takže kašlem na to, je čas na vědu. Hele, proč jsme to tehdy nedotočili? Nevím, tak to pojďme dodělat teďka. OK. Pojďme se tedy do tohoto trošku zapomenutého dílu času na vědu pustit. A připravili jsme si pro vás hnedka dva pokusy, které si hezky ukážeme a potom si je vysvětlíme skutečnou vědou a čísly. Rovnou přináším slibovaný první pokus. A jak jste jistě pochytili, téma tohoto videa je statická elektřina a tudíž se zaměříme na to, jak se statická elektřina projevuje. Připravil jsem si pro vás tento lákavý kus polystyrenu a tento neméně krásný hadřík, který se tady někde náhodně povaloval. Nyní začnu hadříkem velmi profesionálně třít tento polystyren. A pokud můžu poprosit kameramana, nyní dojde k reakci papíru, který jsem tady také už připravil, a toho polystyrenu. Jak můžete vidět, přilepený papír, krásně to zreagovalo. Druhý pokus je trošku méně seriózní, ale opět bude vyžadovat tento roztomilý hadřík. Ale tentokrát bude v hlavní roli tento neekologický záškodník. Ukážu vám teď, jak po domácku tapetovat za pomocí statické elektřiny, kterou vytvoříme třením. Přišpendlím, zatím teprve rukama, tento pytlík na zeď a pak vytvořím tření tímto hadříkem. A pokud jsem nikdy neudělal zásadní chybu, tak to bude držet jako přibité. A přitom jsem použil zcela obyčejný hadřík, zcela obyčejný pytlík, horste, podle mě se to vyplatí. Zjednodušené vysvětlení toho, co se zde děje, je, že při obou pokusech dochází mezi těmito dvěma předměty, tedy nějakým plastovým předmětem a hadrem, k přenosu elektronů, a tento přenos způsobuje, že se oba předměty elektricky nabíjí a mohou tedy působit silou na nějaké jiné předměty. Nyní si tedy pojďme ukázat nějaké důležité vzorce, co se týkají tohoto tématu, tedy elektřiny. Prvním důležitým vzorcem je tento. Zde můžete vidět, jak lze vypočítat sílu, která působí mezi dvěma náboji. Můžete vidět, že tento vzorec je podobný Newtonovu gravitačnímu zákonu. Tato síla je přímo úměrná velikosti každého z obou nábojů, tedy Q1 a Q2. Přičemž velikost těchto nábojů se měří v kulombech. Dále je nepřímo úměrná druhé mocnině vzdálenosti R. A dále je zde ještě konstanta úměrnosti, tedy 1/4π epsilon 0, přičemž epsilon 0 zde vyjadřuje takzvanou permitivitu vákua. Tento vzorec je totiž uvažovaný pro volný prostor, tedy pro vákuum, a tato permitivita vákua vyjadřuje, jak silná je elektrická síla ve vákuu. Pokud by tato síla měla působit v nějakém prostředí, tak místo permitivity vákua dosadíte permitivitu tohoto prostředí. Zde můžete vidět, jak lze vypočítat intenzitu elektrického pole. Někdy nás totiž zajímá, jak pouze jeden jediný náboj ovlivňuje své okolí. Tato intenzita tedy vyjadřuje, jakou sílou bude působit jeden náboj Q, který zde máme, na náboj jednotkové velikosti ve vzdálenosti R. A když nějaký jiný náboj tam umístíme, který bude mít Q2 kulombů do této vzdálenosti, tak bude působit síla E krát Q2. Můžeme tedy dále přejít k tomuto vzorci. Ten ukazuje, jak lze vypočítat velikost elektrického potenciálu ve vzdálenosti R od nějakého náboje ve velikosti Q. Možná si říkáte, k čemu je nám nějaká velikost elektrického potenciálu. Ta je ale totiž velmi důležitá, protože rozdíl elektrických potenciálů
je elektrické napětí, jak můžete vidět zde. A jelikož asi víte, že se elektrické napětí měří ve voltech, tak se stejně tak měří ve voltech i elektrický potenciál. A nyní vám mohu prozradit, jaká je jednotka intenzity elektrického pole. Někdy se totiž měří v newtonech na kulom, protože je to síla na jednotlivý náboj, ale mnohem častěji se měří ve voltech na metr, protože je to vlastně ten vzorec pro výpočet elektrického potenciálu ještě jednou dělení vzdáleností, která je v metrech. A k čemu je nám tedy elektrické napětí? No, z elektrického napětí lze vypočítat práci vykonanou v elektrickém poli, když totiž přesuneme náboj o velikosti Q mezi dvěma body v elektrickém poli, mezi nimiž je napětí U, tak jsme vykonali podle tohoto vzorce práci dvojité V se rovná Q krát U. A tím končí dnešní čas na vědu. Doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte, že můžete jako vždycky hodit palec nahoru, komentář, odběr, můžete toto video sdílet, aby pomohlo více lidem, mezi nimi i nám samozřejmě, protože se dostaneme víc na oči veřejnosti a budete moct pomoct dalším lidem, což by bylo neuvěřitelně super a my bychom byli moc rádi. V tuto chvíli mi nezbývá, než se vám rozloučit a 8. prosince se můžete těšit na další úžasný, jedinečný čas na vědu. Pro tuto chvíli, naschledanou.